somewhere below freezing. Somewhere beyond fear. Somewhere at the top of the world, a terror is growing. Smrtelně krásná ledová pustina poblíž zemského pólu. And the unknown is waiting on Bear Island. Medvědí ostrov. Somebody fired a shot. It's an explosion. That's what started the avalanche. You really think somebody tried to kill you? Somewhere in the silence of a steel chamber, he must find the secret that stays buried with every murder. Na základě jedné z nejlepších novel spisovatele Alistaira McLeana byl natočen film plný ledového chladu a vřících vášní, neuvěřitelných dobrodružství a nezapomenutelných událostí. V mezinárodní expedici, kterou na Medvědí ostrov vyslala Organizace spojených národů, jsou kromě vědců i bezohlední hledači pokladu, který právě na tomto místě měla zanechat nacistická ponorka v době druhé světové války. Pátrání po této ponorce a jejím obsahu probíhá za velmi dramatických okolností, je plné nečekaných zvratů a především je plné mrazu, ledu a sněhu. Tento akční film v nezvyklém prostředí natočil režisér Don Sharp. Somebody in this room is trying to kill us. You will never get through those mountains. There's no food, no heat. V hlavních rolích Donald Sutherland, Vanessa Redgrave, Richard Widmark, Christopher Lee, Barbara Perkins, Lloyd Bridges, Lawrence Dane. All but one victims of a hell frozen over. Ledové peklo plné vřících vášní. Such an innocent name, such total terror. Medvědí ostrov uvádí Bonton Home Video.